Stojíme na prahu nového roku, roku 2021. Před 2 lety, v roce 2019, jsem hledal něco, čím bych mohl popřát lidem do nového roku. A když jsem tak listoval Evangeliem Jana, narazil jsem na 20. kapitolu 19. verš a tam se píše: pokoj vám. Jsou to shodou okolností první dvě slova, které Ježíš říká svým učedníkům do nové éry. Z ničeho nic se objevuje uprostřed nich a překvapuje je tím, že překračuje vlastně ty barikády, ty prahy, které ve svém horní místnosti vytvořili. Možná, že i my tento rok bychom si moc přáli, abychom neprožívali ten nepokoj a ten strach a ty obavy, které nás v roce 2020 provázely. Možná, že jako učedníci bychom se strašně rádi zbavili toho strachu a chtěli bychom se znova dostat přes ty barikády ven. Možná, že i pro nás nebylo nic příjemné prožívat určitou paniku, obavy, strach. Možná i jsme najednou cítili všechno, že nás bolí. Možná ten práh bolesti byl na nesnesitelné maximum. A právě v takových chvílích doufáme a věříme, že do toho někdo vstoupí a něco změní. Možná jsme všichni vidíme a směřujeme se k té vakcíně a říkáme si, jo, to bude to řešení. A já si myslím, že to řešení může být úplně někde jinde. Když přijmeme nebo do našeho centra pozornosti dáme Ježíše a tu jeho výzvu, to jeho přání, pokoj vám. Přiznejme si, že rok 2020 opravdu byl časem zamčených dveří. A byl to čas, kdy jsme místo toho, abychom se nebáli, tak jsme prožívali strach. Já jsem do roku 2020 lidem přál: nebojte se. A když jsem to stejné místo, Exodus 2020, otevřel dneska, tak jsem zjistil, že to pokračuje. Nebojte se, protože Bůh přišel, aby vás vyzkoušel. Jak jsme obstáli? Obstáli jsme v této zkoušce? Jak jsme prožívali rok 2020? Ruku na srdce. Myslím si, že jsme spíše než abychom se toho strachu zbavili, tak jsme prožívali anebo vytvářeli určité obranné mechanismy, snažili jsme se vytvořit určité bariéry, bariérové systémy, různé chytré karantény, instalovali jsme právě ty vysoké prahy na našich zápražích, tak, aby tam nepronikla ani myš, ani covid, vlastně nikdo. Ale pokud sledujete toto video, tak jste se stali součástí vlastně takového zázraku. Díky moderním technologiím Ježíš Kristus může vstoupit do našich pomyslných obýváků, do našich místností, do našich životů a přinést tam nějakou změnu. Ta změna bude shodou okolností znít úplně stejně jako v roce 19. Protože Jan pokračuje a v 20. kapitoli, 21. verši, říká: pokoj vám. Jako mne poslal Otec, tak já posílám vás. A po těch slovech na ně dechl. Řekl jim: přijměte Ducha Svatého. Komu odpustíte hříchy, tomu budou odpuštěny. A komu neodpustíte hříchy, tomu nebudou odpuštěny. Bůh nám všem opět znova po 2 letech připomíná, že potřebujeme do svých životů přijmout pokoj. A že ho máme šířit dál, nenechat si ho jenom pro sebe. Aby se šířil virálně, stejně jako se šířil ten vír, o kterém všechna média každý den tolik mluví. Ježíš Kristus už před 2000 lety odložil roušku ve svém hrobě. A i dnes skrze svého ducha chce do nás vdechnout novou inspiraci. Přijmeme to? Otevřeme se této možnosti? Přeje si, abychom udělali jedinou věc. Abychom si odpustili. Abychom smazali všechny hříchy, abychom smazali všechny dluhy, abychom do toho nového roku vstoupovali bez nějaké zátěže. Tohle znamená odpuštění. Tohle může způsobit pokoj, šalom v našich životech. Naše země, my samotní jsme nemocní. A nemá nic s tím společného COVID-19. Potřebujeme vakcínu, ale vakcínu, kterou nevyrobí žádné farmaceutické společnosti, protože tuto vakcínu nám může poskytnout jedině Ježíš.
vakcínu, která se jmenuje pokoj. A tak na prahu nového roku, roku 2021, přemýšlíme nad tím, jestli by nestálo za to všechny ty bariéry, všechny ty prahy, které jsme zvýšili do obrovských výšek, jestli to nenechat za sebou, jestli nedovolit Ježíši, aby vstoupil do našich životů a přinesl tam pokoj. Jestli se neodbarikádovat, abychom do nového roku a na prahu nového roku vstoupili bez těch prahů, které nám brání žít šťastný a radostný život.